is so hard to find. We got it right for a while. Do you get lonely at night? We don't have to go home. We don't have to go. You're out of excuses. My heart sick of all these bruises. Tak fajn, mám tam být až za 4 minuty, takže tady ještě 10 minut počkám, ať se on na mě počká, ať jsem trošku vzácná. Jo, jo. Že bych už šel? A few moments later. I wish we could hold our breath until we know what's next. I wish I... Taky právě ráda třeba chodím do kaváre. Jo, já taky. Hele. Třeba kino nebo tak něco? No, no jasný. Hele, a nepřijde ti, že nás tam někdo fotí? To by nás měl fotit. No já nevím, ale tam nás někdo fotí. Mami, vylez. Za to já chci aspoň nějakou vzpomínku na tvoje první rande. Mami, můžeš jít? Jo, tak já už asi půjdu. Jo, a za to, jak to jde? Jo, jde to dobře, jde to dobře. Dobrý, jo. Jo. Držím palce. Jo, můžeš jít? Si to. No, tak asi půjdem do té kavárny. Jo, třeba. Jo. Řekneš, jo? Můžeš mi říct, proč mi ani nedáš? Měl jsi koupit třeba svůj. A tak jsme tady snad spolu, ne? Tak mi dej svůj popcorn. Můj popcorn, ty jsi měla načos. No a co? Jsme tady spolu, tak mi dej svůj. To můj popcorn. Ty vole, proč jsem vůbec tady? OK, tak, co teď? No tak, Aničko, tak pojďme třeba do Mekáče, ne? No jasně, super, můžem. Čau, Kubo, čau, jak je? Jo, ne, v pohodě, nic nedělám. Oh,